Takže máme 4 doby, počítáme prvá doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. Tato skladbička je rychlá, možná je rychlejší, než jsem hrála, ale já jsem hrála pomalec, aby tomu bylo rozumět. Třeba do budoucna to bude takhle. Je třeba, aby tam běhaly prstičky, byly lehký a to asi budeme pak dělat na hodině. Tak zatím v takovém tempu, jak jsem hrála. Ty šestnáctinky možná není třeba počítat, ale spíš pak tu levou ruku, jo? Pravá ruka. Je důležité nelepit prsty a trošku jakoby takhle mít rotační pohyb rukou v pravé ruce, jo? Potom je tam vlastně ta melodie. Opora o horní prst, to znamená o ten prst, který po pravé straně, jo? Snažit se všechno hrát vázaně, jo? Předposlední tak, to opakujeme dvakrát. Takhle rozloženě hrajeme poslední dva akordy. Levá ruka začíná a potom navazuje práva a držíme tak nějak 6 dob, protože je tam koruna. Tak, levá ruka. Prvá doba, druhá doba, prvá doba, druhá doba, prvá doba, druhá doba. 4 doby čekáme a potom levá ruka. Levou snažíme se hrát potišejc, protože melodie je v pravé ruce, takže levou nezatěžujeme. Lehoňka levá ruka, jo? Prostě kód je tam všude napsaný. Když na tom zapomínáme, kde je nějaké opakování, tak můžeme to připsat ještě, jo? Ta prvá doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba a konec. Jo, takže takhle to máme.